Dobrý den, jmenuji se Jitka Žáčková. Ve svém fotoateliéru Kids Photo nejraději fotím děti a miminka. Pro děti mám připravené vlastní oblečení tak, aby vše harmonicky ladilo. Z dětí vyzařuje neuvěřitelná energie, láska a tu chci vždy zachytit na mých fotografiích. Snažím se o fotografování plné pohody a dobré nálady. Když se děti fotografováním baví, vznikají ty nejkrásnější záběry. Přeji si, aby děti i rodiče měli v mých fotografiích vzpomínky na své dětství. Aby zážitek z focení byl dokonalý, zpracovávám fotky do fotoknih Leiflet. Fotoknihy vytvářím již řadu let u společnosti Bontia. S jejich kvalitou tisku jsem velmi spokojená. Fotoknihy mají tvrdé desky a jejich stránky jsou vyrobené z klasických velkých fotografií, které jsou nalepeny na listech z extra silného papíru. Takže když knížku otevřete, obě stránky tvoří jeden celistvý plochý obraz. Při prohlížení vás neruší žádné ohyby dvou stran ani otisky prstů. Je to jeden z nejkrásnějších produktů, který jsem kdy měla v ruce.